zpracování. Třetí filmová verze, která byla natočena na Kolibě v letech 1962 až 63, vznikla u příležitosti 250. výročí Jánošíkovy smrti. Námět, scénář i režie této velkolepé historické fresky jsou dílem Pala Bielika, původního hereckého představitele Jánošíka z české Fritschovy filmové verze z roku 1935. Zajímavé je, že hlavní roli nesvěřil zkušený herec žádnému z herců, ale mladému lékaři z Iljavy Františku Kuchtovi. Neokoukaná tvář tak vtiskla celému filmovému vyprávění silný realistický nádech. Velkolisý projekt, natáčený v exteriérech slovenských hor, s velkou účastí komparzu, náročnými scénickými stavbami a s účastí plejády vynikajících slovenských herců, patří k pokladům slovenské kinematografie.